Druhý pokus. Zase Černoch. Ježišmarja, to je strašně používaný balík moc. Sami Černoši. Ale ta statistika není moc dobrá. To by dokonce skoro vypadalo, že bude slabý. Zase začínám. Dvě many vložíme, heal. Bude mě poznovat. Nebude, ale radši si to nechám, kdyby náhodou. Kdo ví, co má za taktiku. Že bych chtěl vykládat moje štíty. Když používám moje many. Zatahuje závěs. Rozmnožím se. A nic. Ale mám tady v zásobě žrací příšerku. Za chvíli vyložím a bude mi platná, protože k němu nevidím. Ale tohle už na mě zkoušeli bohové. Žraní man a tak jim to nepomohlo. Takže vyložím žrací příšeru. Tohle ne, tohle to zbraň. Možná až uvidím, co tam bude mít. A hele, štíteček zelený. Ten je vždycky dobrý. No jo. Ukrad mi manu. Ale zatím neútočí, nemá čím. Ale on z nich dělá necílený. Nebudu moc žrát. Potřeba bych něco na ničení. No. Zatím do něj zobu jenom já. A teď už do mě bude zobat i on. Ale málo. Zatím se nebojím. Mana a nic. Mohl bych mu to sice zničit. Ale on tam dá hned další, takže nebudu plejtvat. Počkám, až tam dá. Až ještě nějaký vyplejtvá, až to bude nevyhnutelný. Hele, mám dvě. A on už to má poslední kolo, to je škoda. To je škoda. A já to stejně udělám. Protože tohle mu rovnou seže. Já mu ho nesežeru. To je párchant, on má 5 HPček. Tak já si sežeru svýho. Abych příště mohl sežrat jeho. Ale tohle už nesežeru. On ho zazdí a už na něj nemůžu šáhnout. No nevadí, aspoň budu připravený na dalšího. A mohl bych si hodit tenhle ten heal, aby mě to tady trošku léčilo za dva. No, přesně to udělal tak, jak jsem říkal. A já dám si heal. Potom zničím mu to znova. Abych to s tím nepodělal. On bude mít tuhle tu taktiku. Tady ty závěsy a vykládat tady tyhle ty. To je naprosto jasný. Takže tohle mu sežeru. No nic no. Potřeboval bych kopírovat jeho karty, vyložit jeho příšery tady proti němu a sejmout ho. Ale to mi nepřijde, to ne. Proč? Tak si vyložím tuhle zbraň. Když mám 18 man modrých, těchto světle modrých. Abych do něj dělal nějaký zranění za 5 ještě navíc. To jsem si mohl všimnout dřív. No. A teď budu čekat, až mi přijde kopírák. A hele. Au. Mě ho vysál na dvakrát. Zase mana. Nevadí, ale pořád se ještě nebojím. Má slabou taktiku. Co dělá? Už se mi přestává líbit tohleto. Tohle je lepší. Budu si moc líznout další kartu. Jasně, vem si to všechno, já to nepotřebuju. Tohle je moje taktika, používat cizí karty proti nepříteli. Nemá používat on na mě. No, dobrý, no, tak karty mám dobrý, můžu se healovat,
všechno, štít mám dokonce, many mám, ale kopírák nemám, to je jediný, co teď potřebuju. No, konečně, tak. Dobrý, ještě žiju. Nekrať mi to, ať tě to ani neopadne. Sakra, on jich tam vykládá hodně, on si nafraktáloval. Tak. Teď si skopíruju jeho příšeru. Mana. Tak už se pomalu začínám bát. Dám si sem tenhle štít, on mi ho ukradne, ale to mi nevadí. To je jediná zbraň proti těm jeho schovaným příšerám, protože je pojízdné. Když je nemůžu cílit. To je hezký zvuk. Pojznutí. Ale já už mám nějak málo. Tak jeho příšeru chci. Vysávání, to nechci, ale použiju to na něj. Počkat. Healne mě to. Nevím. Asi ne. No, zkusím to. Kolik mám? 30. Jo? No, tak 4 mi to přidalo. To jsem si pomohl. A teď to ještě přežiju. On tam draky mít nebude, bude mít samý tyhle mrchy malý. No, tak to je trapná strategie, i kdyby vyhrál, tak mu dám palec dolů. Ne! Uf. Tak to si radši se healnu, tak. No to bylo vofous teda. Potom si vyložím další kopírák, potom... Když já bych chtěl ty jeho příšery si naklonovat. On to má furt schovaný. Tak počkám ještě 2 kola, nebo si naklonuju tohohle. By taky nemusel být špatný. A hodím tady tenhle heal a tenhle heal. Abych měl místo. Pak si naklonuju tohohle mojeho. Vyložím ho. A příští kolo ho rozmnožím na 2x. Tak. Ten už jich tam bude mít hodně, jenže já mám dobrý štít. Já ho hezky pojiznu a za chvíli mu všichni vychcípají. Tak jdeme množit. Množíme. Tak. Další kopírák. Já už mám jenom 5 man, budu muset šetřit, takže skopíruju si jeho kartu. A zase fraktál. Nechci. On už asi příšerky nemá. Má. Nemá. On si je jenom kopíruje. No, hezky mu to pochcípalo, škoda, že jsem to neviděl na vlastní oči. Tak, druhou kartu, kterou si budu lízat další, jestli mě neukradne zase. Tak, zase se podívám, co tam má. Tam bude mít zase fraktál trapnej, že jo? Ne, vysávání. Nic, počkám si. Furt to samý dokola. Furt mu to bude chcípat. Je to jedno. Tak asi taky posaju tady. Ta 4 zase. To je vejvar. Mám si to kopírovat od něj. On tam má jenom fraktály a tady ty vysávače. Podívám se, co mám já, 34 karet, takže si můžu podívat. Mana. Jo, já se podívám. Fraktál. Je. Si vyložím kopírák. Tohle až příště, abych měl nějaký místo. No. To říkám. Vysávat a kopírovat svoje. No.
kradení. Tak k němu se už dívat nebudu, podívám se jenom k sobě. No, něco bych potřeboval vyhodit, takže třeba tenhle heal. Já mám 0 bílejch mám. Sakra. No, hodím heal. Potom... Proč jsem to chtěl udělat? Jo, abych nemusel něco zahazovat, to jsem uklidně tohle zahodit, sakra, ten jeden fraktál. No nic, no. A já si to skopčím, mám 10 mán, to je dost. Můžu plejtovat. A hele! Tak jdeme a skopírujeme si dalšího a dalšího. No a je to. Jdeme dál. Na útok aspoň 2. Pěkně je tam doplňuje. To je jak kdybych hrál pro jednoho proti ničemu. Nic nevidím. Hele. Všechny to pojízdné a odstraní neviditelnost. Je tohleto neviditelnost? Asi jo. Vyzkoušíme. Hihi, je to tak. Tak. Co mám v kapse dál? To bude. To by mohlo být dobrý, ale já to tam nedám. Oni by sice pochcípali a dalo by mi to hodně nových štítů. Ale on by si je za chvíli naklonoval a celý by mi to zrušil a neměl bych žádný štít. To teda ne. Teď budu něco krást. Něco, co patřilo mně. Buď zbraň, nebo... Zbraň. Tak, tam mě zraňuje. Furt 0 bílejch mám, to mě trochu... znervózňuje. Ještě jednou si skočím jeho manu, abych jich měl dost. A jdem dál. Už by mohl brzo chcípnout. Už na to nemá. 17 zápe. Chcípy. Tak. Co mám já? Štít. No tak teď už to můžu použít, teď už ho nic nezachrání. Tohle to, co mám on, money. Takže já si můžu ještě vyložit. Nemusím vykládat nic, já se jako trošku healnu a... Je to. Hihihi. První výhra. Takže, co tam máme? No. No. A rovnej 200, aspoň. Jsem to zarovnal po druhý. Nic. A po třetí. No, taky nic. No, 200 to jde.